Ahoj, vítejte u dalšího dílu podcastu LOK. Pokud budu dneska trošičku nervózní, musíte mi to odpustit, protože vedle mě sedí můj velký dětský hrdina. Muž, bez kterého bychom možná navštěvovali jenom jednu školku a ne tu kouzelnou, a možná bychom se nikdy neměli fanfárově. Ať už je vám pět let nebo 35 vyrůstali jsme na něm všichni, spisovatel, bavič, moderátor Michal Nesvadba. Dobrý děkuji den. Děkuji za pozvání, musím hned na úvod říct, že mě potěšilo, že jste vežděl ten tričku. <laughs> Já jsem si říkal, musím být stylovej. Mýval jsem i krásný hnědý manžestrák. Ano. Už je nemám, bohužel. <laughs> Nehodí se do dnešního počasí. <laughs> Vám předpokládám taky ne. Mě překvapilo, že máte jediný hnědý lacláče. Je to pravda a ty lacláče jsou se mnou víc, než jsem ve školce. Asi tak 25 let. A opravdu v některých místech drží zázračně na nějaké neviditelné nitce. Takže rychlejší pohyby jim škodila a roztrhly se. <laughs> Mě by, musím na úvod říct, děkuju za skvělý dětství. Samozřejmě, za spoustu cívek vymotané lepící pásky, když jsem se snažil být jako vy, nešlo mi to tak hezky jako vám. Otázka: je, Jestli už jste natočil váš poslední díl kouzelné školky? Tak toto pozvání přišlo vlastně den poté, jak se říká. Kdy se rozhoduje o všem, někdy o celém životě planety. Takže den poté je, už za mnou, ano, kouzelná školka v úterý skončila, ještě včera jsme tam něco dodělávali, takže skutečně je konec. Vy jste v DVTV říkal, že se trošku bojíte toho posledního záběru. Jak jste to zvládl? Opravdu ty emoce jdou jako ven, a když se blíží to slavné mějte se fanfárově, když se loučím, tak tam už jako ty slzy předbíhají, mm -hmm. myšlenka to vůbec říct ta se ztrácí, takže jsem se i zakoktal, takže jsme to loučení udělali na dvakrát. Po druhé se to povedlo a pak je u mě takovým zvykem, že nastane okamžitě nějaké uvolnění, takže všechny ty rekvizity, které jsem měl kolem sebe, mi padly na zem a, sl a slano jsem tady měl takový malinký muře. No to tam ale musí zůstat přece, to musí být. Já myslím, že ronit slzy budeme my všichni, co jsme na vás léta vyrůstali. Uh, byl tenhle ten konec v kouzelné školce něčím, co jste zvažoval už delší dobu, nebo to přišlo až teďka v posledních? Jo, já jsem to zvažoval celý rok, cítil jsem nějakou změnu, navíc si myslím, že člověk má odejít v tom nejlepším hmm. a to je vždycky hrozně těžký rozhodnutí, jo? ale pár lidí to jako udělalo a zůstali vlastně pro ty diváky nebo pro ty posluchače nebo pro ty čtenáře eh, nějak nějakým způsobem stále v té úrovni té doby, kdy jako frčeli a kdy jsme je měli rádi. Když to přetáhnete, tak potom už se jako říká, ten je tam moc dlouho a podívej se, jak vypadá, ten už je hubený a ten zestárnu. Já si myslím, že jsem si vybral tu správnou dobu a že jsem ještě stále plný nějaké energie, kterou mi posílejí ze zhora a budu pokračovat dál, ale jinak. To je skvělý. Píše se rok 1999. Prezidentem je Václav Havel. Backstreet Boys jsou na vrcholu hudebních tabulek. Všichni se těší na nové milénium. Michal Nesvadba nastupuje do první kouzelné školky už od prvních dnů. Jak to celé vlastně začalo? Tak rozhodně to začalo tak jako by váhavě, protože mě bylo nabídnuto, abych hrál s loutkou. A to já nemám rád, dodnes to vlastně jako nemám rád, já strašně nerad hraju s nějakou loutkou. Dokonce jsem si i vyvaroval na jevišti, abych hrál s nějakou loutkou. Takže tady najednou byl vedle mě kolega Plišovej, ten jeho hlas vycházel od někud z, z dály, kamery, musel jsem si na to zvyknout a musel se stát mým partiákem. Ale partiáci jsme byli dobrý. Zvláště musím říct, že ten kluk, co ho daboval, pan Juřička, do to jako vklínil věci, které jste nikdy jako malé, nikdy jako ti, co se dívali dodnes na mě, jako neslyšeli, protože i František občas mluví jinak, než by bylo <laughs> záhodno a správně. No, ono to totiž není duo, <laughs> protože máme, že jo, Šimek Grossman, Svěrák, Smoliak, Michal, František, i když doufám, že si zacpal uši, když jste mluvil o tom, že s loutkou vám to, vás to možná tolik nebaví. Ono je to trio, reálně, že jo, je to Loutkohrad z Daber, ano, a No, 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 je to pravda, je to pravda. Máte kolem sebe ještě další lidi, kteří nejsou vidět, a zvláště ty loutkoherci, kteří se vystřídali tam za tím paravánem, mm -hmm. odkud ten František vylézá, a mnoho dětí se ptá, jak on tam stojí, jak, jak, jak to funguje. Tak ty jsou pro lidi neviditelní, ale to je taky i zásluha, že jo. Tak je to, je to kolektivní spolupráce. Máte, měl jsem občas problém se soustředit na, jestli vlastně mluvíte s loutkou nebo s tím hlasem, který se ozývá spoza kamery, jak rychle jste si na to zvyknul. Úplně krátce měl. Velmi často a pro mě bylo důležité, aby ten daber, nebo ten, co namlouvá toho Františka, byl hodně ve střehu celou dobu. Tomáš uzička byl, protože já nepatřím k těm, kteří se naučí ten text tak bravurně, aby ho vždycky opakovali stejně. To počkejte, a vy ho sám píšete přece? No, to je ale komický ty, že jste se mě na to zeptal. Protože já ho píšu a vždycky přijdu do studia a oni říkají: Tak jdeme ten scénář číslo 158. Já říkám: A co tam je napsané? Co tam ten autor napsal vůbec? A teď vlastně se s tím seznamuju po tom týdnu, kdy já to vždycky týden předtím odevzlal. Ah. A nakonec mě ty moje věty vlastně do hlavy tak nelezou jednoduše. Je to teda zvláštní. Já myslím, že ta vaše persona, Michala z kouzelní školky, je úplně legendární. Žlutý triko, ah. hnědý lacláče, vedle toho František, kolem ty kulisy. Byla tohle to persona, kterou už jste měl před kouzelnou školkou, než vás oslovili? E, taky děkuji za tu otázku, protože umím na ní odpovědět. A ještě chci poděkovat za tenhle ten obrázek, který asi všichni vidí, protože tam je mi opravdu, nechci říct, že 18, ale byl jsem hodně mladý a černovlasej. A František je tam taky úplně v jiné podobě, než ho jakoby děti znají dneska. Tak ten vývoj samozřejmě byl složitější a výraznější. Ale v každém případě chci říct, že jsem dostal nabídku od Jirky Korna nějaký zábavný program a tehdy jsem si už koupil tyhle ty lacláče, byl to asi rok před natáčením, ale měl jsem k tomu hnědé tričko. Mm -hmm. A tím, že jsem dostal tu nabídku do té televize, a já si myslím, že je dobrý, když se někde ukazujete ve stejném oblečení, zůstat u toho stejného oblečení, zvláště teda asi pro děti, když hrajete, protože se to zafixuje a vy jste prostě, anebo já jsem prostě jednu žlutej a hnědej, že jo? Image. Ale ano, je to image. Takže – Abych nebyl dlouhej, Jirka Korn, vlastně s Jirkou Kornem jsem vyzkoušel si nový kostým, ale pak přišla výměna toho žlutého trička. – no, to, to k vám patří tak moc, že já jsem si dneska nemohl vzít ani jinou barvu. Přemýšlel jsem, jak to pojmout, říkal jsem, že nemůžu jinak. Mám jednu takovou na odlehčenou od synovce otázku. Jestli jste se už někdy podíval do fanfárie? Do fanfárie jsem se nepodíval, i když jsem si několik scénářů napsal, jakože jsem tam aspoň strčil nos a ono je to tam nějaký malinký, ale je to na té fantazii těch dětí. No. <laughs> Vy jste říkal, že se ta loutka vyvíjela, to je pravda. Já jsem tady připravil vývojové fáze Františka. A já se dokonce pamatuju tu úplně první, kterou zpětně si říkám, že je trochu strašidelnej, vlastně, když se na to zakoukám. Lehoučce, nejvíc si pamatuju druhou fázi. To je pro mě takový ten, jak říká, OG František. No Aha. a teďka poslední léta vypadá tak. Ano. Kdy přicházejí ty momenty, kdy někdo v týmu přijde a řekne, tak je čas aktualizovat Františka? No, ty momenty jsou, protože víte, když ten dlouho na ty televizní obrazovce, tak vždycky přijde buď z dramaturgie nebo z produkce, nebo prostě přijde nějaký impuls, musíme udělat změnu. A ta okay. nejlepší je, dáme jiný oči Františkovi a jinou pusu. Ale to jsem strašně šťastný, že tohle to vidím, protože ten původní František skutečně mluvil hlasem pana Jiráka a to byl takový hluboký to, Takže skutečně v té době mohlo děti strašit, ale zase byla asi jiná doba, takže to tak asi nefungovalo. <laughs> to, co jste jako zmínil, že jste se na tom, eh, jakoby, ne, že byste se na tom vychovával, ale tak jako no, na vás doslova. to působilo. Velmi, tak ten, velmi velký ten se mi zdá být hodně sympatický, když ho zpětně takhle vidím, protože má skutečně ten hezký úsměv. A tady ten poslední pozor, tak tady se nám už Vlastně do lidské podoby a je vlastně jakoby mým partnerem. No dokonce je vyšší než vy, to tady trochu vypadá. Je to ob obří verze Františka. Vy každopádně, když vystupujete v divadle nebo v divadlech na akcích, tak jste solo, nemáte toho sidekika. Není to tak, že jste si na něj za ty léta, jste říkali, na začátku to pro vás bylo zvláštní, tak zvyknul, že vlastně vystupování solo. Trochu jiný nechybí vám občas, nebo je to naopak, jestli říkáte konečně tady. Ne, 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 tak on mě nechybí. Já jsem si na to zvyknul úplně jako být sám před dětským divákem a vydržet tam tu hodinu nebo necelou hodinu. Je vždycky pro každý náročnější, jak víte, nebo nevíte, ale asi víte, že ty malí děti jako jsou hned jaksi neochotní něco sledovat, co je nudí a lezou všude možně a křiče a jí bombony. Takže musíte nějak zaujmout, ale mě ten František na tom jeviště nikdy nechyběl. Z pohledu kreativce, já si říkám, jak je vlastně možný po, ty, po těch 23 roků pořád hledat nějaký nový impulzy, pořád mít pocit, že to někam posouváte, s tím jako máte prostor hrát. Kde jste hledal tuhletu, tenhle pocit. Mě to jako samotného jako mým natrylem jako nutí k tomu, abych se jaksi neopakoval a abych se jakoby trápil. Já se mm -hmm. rád tím trápím. I když tu chvíli, když o něco musíte vymyslet novýho a teď se díváte po místnosti, po ulici, jestli vás něco trkne, tak tyhle ty chvíle jsou jakoby děsivý a trápí mě stresem, ale zase tenhle ten úkol, který jsem si vždycky dal, jako by nějakým způsobem vyšel. Když už opravdu je do tujího, vždycky se tam něco v té hlavě objeví. Hodně sleduju, co se kolem mě děje, kupuju si věci, které jsou neobvyklé, zajímavé, nebo si kupuju věci, které najednou mě inspirují k tomu, že je úplně předělám ten jejich smysl, ty věci. Může to být vařička, může to být mikrofon, to je taková klasika, nebo pádlo a tak dále. Koukáte kolem sebe, nabíráte inspiraci. Když jste mluvil o tom, jak se s tím trápíte, tak se mi vybavilo to video která jste nedávno vydal na svých sociálních sítích. Tak. A právě jsem dopsal poslední díl kouzelné školky. Po 23 letech. A všech těch tisíc dílů, a možná jich bylo víc, jsem napsal jedním prstem. <laughs> Koliká to je? 8. 6. 2023. A je konec. Jedním prstem, jo, já, celou tu dobu. Já jsem se to nenaučil a běda, když jsem si něco udělal s nechtem a musel jsem psát tím dalším prstem. Skutečně je to napsané jedním prstem, když si diváci prohlídnou tohleto video nebo zpět je pustí ještě jednou, tak tam vidí i nějaký cucavý bombóny. Tak víte, ne, že bych se dopoval, ale občas jsem to musel psát i v takovém stavu, že jsem vůbec ani neměl v té hlavě všechno v pořádku a musel jsem se dát nějak dohromady. Ale je to tak. Jedním Takže procent. za to na dětství může třeba pravý ukazováček, pravý vze... ukazováček <laughs> především ten, ten, ty, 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 ty anebo jako ten, který na mě ukazuje, že ano, takhle to bylo. Vy jste psal 1150 scénářů, vypočítal se to na 67 celovečeráků. Zajímalo by mě, jestli máte nějakou takovouhle ambici, že byste si chtěl třeba zarežírovat? Ne, tak ambici režie nemám, protože mm -hmm. já nejsem opravdu takový ten přísnej člověk, který by jakoby přesně hned věděl a uměl herci vysvětlit, takhle to nedělí a proč. Hmm. Rozhodně ještě se vrátím k tomu číslu 67 filmů. Hmm. Ano, jako by minutama to tak je, řekněme, že tak dva by molít v kinech. No. – Jo, rozumíte mi, že se opravdu nechlubím a neubírám popularitu a zručnost panu Svirákovi a dalším tvůrcům filmu. Takhle daleko já nejsem. Ale můžeme to tak jako říct, že by to tak jako necházelo. No. V každém případě režisér ne a jestli se někdy jakoby do filmu dostanu, i když neodpovídám na otázku přímo, tak to uvidíme. Ono vlastně jakoby to skončení mé kariéry v kouzelné školce může někoho nakopnout, aby mě použil třeba. A to už se stalo, to vám musím říct. No vlastně hraju v novém českém filmu, který bude mít brzy, myslím, na podzim premiéru. No, volal mi kamarád, přečti si to říkal, mám pro tebe tam roli, pak jsem mu volal večer zpátky, že jsem se tam nenašel. On říkal, no tam nejsi v tom scénáři, ty budeš chodit jenom tam vzadu, ale bude to legrační. <laughs> Takže a, to je okay. ten začátek, já bych zapomněl. <laughs> Takže první role je jasná, budete v pozadí a diváci vás tam můžou najít. V kouzelné školce se vystřídala i spousta jiných moderátorů, nebyla to pouze vaše jako solo, solo práce. Já si vzpomínám na babičku Libušku, na Majdu Rajfovou, která tam pořád hraje. Ano, ano, ano. Tu jsem potkal před pár lety na jedné akci a ano. doslova mě vyrazila dech tím jak člověk kouká na toho svého dětského hrdinu trochu jinou perspektivou. A ona mě začala ukazovat, že má uh, kardiostimulátor. A já jsem obježel, že Maria Majda a teď jsem vůbec nevěděl, jak na to zareagovat. Ano. Ona začne teď asi překonávat ty vaše rekordy v těch epizodách. Ona je, bude vítězkou, to rozhodně jí přeju. Eh, Majda je samozřejmě hodná. Eh, my se známe opravdu ještě daleko jako déle před tím, než jsme uvedli kouzelnou školku. Takže teď je to na ní a možná se objeví zase nějaký novej Michal, Pavel, Jirka a převezme ty otěže. A to není nic proti ničemu. To tak je. Já se vrátím, když jsem opět začal vzpomínat na dětství. Nějak se tomu s váma nemůžu dneska ubránit, omlouvám se. Vrátil bych se nedlouho po přelomu milénia přicházím do kulturního domu Dukla se svými kamarády na představení Michala nesvadby. A součástí představení je i možnost se dostat na pódium, si ano, vzpomínám, ano, ano. Akorát, že podmínkou snad bylo to, že musí mít daný špunt Knoflík na sobě. Nevím, jestli to správně vzpomínám, něco takového tam bylo. Eh, ne, ne, jako eh, nespomínáte úplně špatně. Ale malinko to bylo jinak, nebo to je jinak. Mm -hmm. Ale ten knoflík má určitou souvislost s tím, že já zvu ty děti na jeviště v jednom ze svých představení, anebo ve výběru toho nejlepšího. Takže vy jste správně, ano. Ale ty děti si na jeviště beru, ano. A já jsem na to jeviště tak moc chtěl, že jsem se přihlásil, aniž bych na sobě měl jediný knoflík. Takže vy jste mě vyvolali, já jsem byl na pódiu a najednou jste zjistil, že já ten knoflík nemám. A tehdy jsem se hrozně zastyděl. A do vám jako pocit, že vám ten knoflík trošku jako dlužím. Takže tady se vám udělal takovej jenom velmi jako maličkou drobnost. Díky za vše s podpisem a knoflík, který vám od té doby dlužím. To je symbolický, nádherný, úžasný a moc děkuju. Já jsem velmi, velmi, překvapený, to by mě teda ve stranu Děkuju. Jinak jsem to já ten špunt vlevo s jupíkem v ruce a nemohl jsem dospat den předtím. Prostě strašně jsem se těšil na setkání se svým idolem. Děkuju moc. Víte, mě je nějak pár let, něco jsem zažil, ale tahle doba tím odchodem z kouzelné školky je pro mě sam Samozřejmě dojemná. A já jsem se za celý život jsem měl jako velký vzor Mr. Beana Atkinsona a chtěl jsem se vždycky s ním setkat. A pak jsem si říkal, já dobře, dobře, já mám nějakou možnost, protože jsem znal lidi v Anglii, kteří by to umožnili. Ale pak jsem si říkal, já se s ním setkám a já mu, co mu mám vlastně říct? Protože když já mu řeknu, já vás strašně mám rád, a vlastně s tím hodně inspiroval, tak budu jeden z těch deseti tisíců milionů v jeho hmm. případě, a on to tak jako by jakoby, jakoby odsune a řekne děkuji ti a je konec. Já vám chci říct, že si to strašně vážím, že to říkáte a že vám chci říct, že Kdybych byl Atkinsonem, a jsem se s ním nesetkal, nevím jeho reakci, tak to ve mně jako zůstane. Děkuji za to, že mi vy a ostatní říkají, že nějakým způsobem jsem do toho života vstoupil, jestli dobře, tak se rád. No, protože to tak je. Počítal jste někdy ten počet vystoupení, které jste za ty léta od, odjel, nebo okay. se ani netroufám? Já si schovávám všechny kalendáře, jako někteří možná, a asi bych to uměl spočítat úplně přesně. Ale vem to tak jenom tak náznakem, že těch 15 představení měsíčně minimum a že asi dva e, měsíce v roce nehraju, takže se taky e, jakoby dočkáte velkého čísla, který nebude jenom tisícovka, ale bude to rozhodně víc. Ještě tady z archivu vytáhnu jednu věc, to je trošičku novější. Je to návštěva kouzelné školky. E je to vlastně dekádu zpátky. No. Jak dlouho už děláte kouzelnou školku? No tak já to vím přesně 11 let a to je neuvěřitelný, protože mě potkávají 16-letá děvčata a říkají, je, my jsme tě milovali, <laughs> když jsme byli malí. <laughs> tak 16-letým děvčatům je teď kolik, dva, 20, Ale to je krásný, <laughs> že jste tam našel někde, to je výborný, ano, takhle to je, takhle to je. Takže a to dneska je... už je rodiče. Dokonce, ano, se mi stává na těch představení a to je že já se po každém představě fotím. Asi vy možná taky jako to vydržíte, ono se to dá naučit a prostě trpělivě a fotíte se. A dneska je to tak, že řekněme, já to nějak jako vypočítám jako jednoduše, deset dětí se vyfotí, a potom 50 let těch 30 letých, 20 letých, 15 letých, 18 letých, že jste úplně přihoupl nikam jinam. Já s tím mm -hmm. snímám hlavně. Kdyby vám v téhle době, kdy jste říkal, že děláte kouzelnou školku 11 let, někdo řekl, přišel za vámi a řekl vám, ty nejsou ještě ani v půlce. Co by byla vaše reakce? Jako, věřil byste tomu tady vůbec? Ne, tomu bych nevěřil. No. Člověk jako se jako dívá dopředu a ví, že bych chtěl být v té televizi co nejdíl, protože ta televize vám přece jenom pomáhá, i když nemluvím o dnešní době. V dnešní hmm. době je to trošku úplně jinak, je to posunutý trošku na jinou kolej ta televize. Naprosto fandím všemu, co se objeví na YouTube a na všech sítích, které fungují, ale ta televize v té době byla pro mě důležitá, abych jako mohl hrát i to divadlo. Takže v té době mi to nenapadlo. A kdybyste Srovnával televize a divadlo, nebo živá představení. Um, co vám tyhle ty dvě formy vystupování dávají? V čem jsou rozdílny, kterou máte možná rádi? No, divadlo miluju. Divadlo. divadlo a ten kontakt s dětma je hrozně důležitý. V té televizi vám nezatleskají, v té televizi spíš vás pořád nějak opravují, někam nastavují. Ono to je hmm. tak že vy vlastně jako to hrajete rozkouskováně, když to na tom představení si to užíváte a když se vám tam smějí i rodiče, tak to je úplná podsta. Vám i kde jaký dospělí a spousta dětí děkují za to dětství. Mně se to teďka po deseti letech tvorby začíná stávat taky a sám moc nevím, jak na to vlastně mám reagovat, když někdo přijde a řekne děkuji ti za dětství. Je to vlastně taková jako takový břímně trošku. Každopádně mě by zajímalo, jaký dětství jste měl vy, jaký bylo vaše dětství, že jste vyrostl do toho Michala, který chce vlastně bavit je. ty děti. Tak. – Taky děkuju. Já jsem vyrůstal v rodině, že tatinek byl herec, byl malíř, moje maminka taky vystudovala tohle. Dokonce ona je vlastně jakoby vystudovaná malířka, hmm. kreslířka. Takže já jsem to měl kolem sebe, ty obrázky. Ten táta mě bral do divadla, já jsem miloval divadlo ze zákulisí, tak to byl jeden vlastně krok k tomu. A já si myslím, že jsem měl úplně to nejlepší dětství, že, jo? že mě brali do cirkusu, že mě brali na výstavy. Mě to moc nebavilo, ale, ale za to moc děkuju a snažím se to předávat synovi. – Takže ty věmy a inspirace v dětství jsou hrozně důležité. – Je to hrozně důležité, ale já nepatřím k těm géniům, ale, ale pro mě, pro moji práci, pro to, aby byl šťastný sám za sebe, tak to bylo velmi důležité. – Váš táta Miloš tvořil pro děti, malíř, dělal výborné věci. Možná ne všichni se ho vybaví na první dobrou, ale je spousta ikonických momentů, kde ho můžou poznat, možná i mladší diváci. Já jsem vybral uh, pyšnou princeznu, protože to je prostě moment, kdy uh, každý před Vánoci alespoň párkrát ho spatří. chrabrost a odvaha bude ti záštitou po celý život. Věříme, že jeho vroucí láska. Je to vlastně trošku popis, možná byl vám takovou záštitou, ochranou během toho co jste. Byl a hrozně mě fandil a chodil na všechna představení předváděčky, radil mě gegy, doma jsme hodně trénovali spolu, byl výtečný, jenom k tý lety ukázce děkuji i za tu fotku s tátou, když už byl jaksi starší a já už jsem taky prošedivělej. V každém případě jenom si pamatuju, když jsem se ptal na tu roli toho prince, kde vlastně v podstatě řekl jenom jednu větu a stala se tím slavným a nezapomenutelným, tak říkal, že se to natáčení hrozně bylo koleno je to úplně nenáviděl, že střídal pořád kolena a v jednu chvíli tam viděl, že se tam na tom koleně drbe, tak to možná vyšlo i z toho. No. Ale táta byl skvělý vzor a já ho mám jako velkou fotku ve své pracovně a opravdu, opravdu to vám říkám pravdu, že když mi něco nejde, a nebo naopak, když se něco povede, tak tam hodím ty oči a říkám, no tak nakonec to šlo. Oni jsou všichni s náma pořád. Jo, jo, jo. Vy jste šel nakonec v podstatě v jeho co se té dětské tvorby týče. Měl jste nějaký léta, kdy jste se říkal, ne, já budu tvořit určitě pro dospělý dětská tvorba, to není pro mě. Ano, Absolutně nechtěl jsem být herec pro děti, chtěl jsem hrát, a byl jsem vždycky komikem, jako chtěl jsem dělat nějakou grotesku komiku, mm -hmm. Laura Hardy, že, jak se jmenoval toho Mr. Bína, tak to jsem všechno měl v krvi, ale nechtěl jsem být pro děti. Spat jsem do té škatulky, jsem za tu škatulku rád, byla dost hluboká, takže jsem ji celou vyspal. opravdu mělo to tak být. Dostal jsem od něj někdy nějakou radu, kterou si tak občas připomenete, nebo něco konkrétního, čím Já jsem inspiroval. spíš, asi tu radu mi nedával uh i když asi jo, ale spíš si jako pamatuju to jeho ohromnou píly, že on mm -hmm. strašně rád gumoval, když maloval obrázky a jeden obrázek byl vygumovaný třeba 7x, 8x. Já jsem to nikdy nechápal, já jsem říkal, udělej to na první dobrou, protože to uděláš. Ale on si dával s tím hrozně záležet. Já už jako negumuju, ale ale mám to v sobě jakoby zanesený, že musí se člověk na to důkladně podívat a důkladně dělat a nic nevošidit. E, jako prostě takhle to jako je. Steve Jobs, Když dělal ty svoje fantastické mašinky a ovlivnil celý svět, tak vlastně v, tého, v tom jeho životopise se říká, že on vlastně dbal i na to, jak to vypadá v té krabičce, že, o kterou nikdo z nás neotevře. Tak já jsem taky vždycky jako dbal na ty střeva nebo na to, co je za tím, co ty děti nevidí. Takže v tom asi, myslím, ten vzor byl. Vy jste zvolil trošku jinou metodu tvorby, lepenka, lepící páska. Jak tohle to vzniklo celý? Protože je to velmi jako netradiční způsob. Mm, je to netradiční a vzniklo to zcela velkou náhodou. A ta historka je známá, že jsem byl oslovený japonským manažerem, abych jel na nějaký festival a podmínka byla, aby byl opravdu zajímavý. A ta skupina těch Japonců jela do Evropy a vybírala si zajímavý lidi. Pod tím zajímavý znamená, že opravdu děláte něco, co není tak jako běžné. 何 asi pro Japonce nejlepší sundat si hlavu, dát do podpaží, pak si vrátit a fungovat dál. Jako opravdu, jako opravdu převratně zajímavého. A já jsem nemohl na nic přijít, protože pořád ve mně byly ty playbacky, co jsem dělal jako s Mimtrem. Pak jsem byl v nějakém v prodejně potravin, kde jsem kupoval nějaký vody, limonády a byl tam pán, který balil krabice do sběru papírový, on používal samolepící pásku, evidentně tam byl poprvé, dělal to u mě blbě, jak to lepil dohromady. A to byl ten moment, to byl ten moment, ta, ta se roz, nebe mraky šly pryč a normálně to do mě napálili ze, ze zora. Já jsem si koupil ty samolecí pásky a vůbec mi to nešlo. Tak to vím, že jsem zničil rámy u dveří, nábytek, protože ta lepenka se chovala jinak, než jsem myslel. Ale vzniklo to a Japonci mě nakonec na ten festival poslali. Takže tenhle muž vám změnil život s lepenkou a vy jste... No a dokonce je zajímavý, asi jsem to moc neříkal, že ty američani, co tam byli na tom festivalu, kteří hmm. dělali s a dělali spoustu za hezkých věcí, tak říkali, hele, ty si vymyslel asi něco, co celý svět bude dělat, protože ty balonky, že to děláme všichni. A tak se to nestalo. Ale dělám to jediné já. Na internetu vlastně nikoho podobného nenajdete, i když občas někdo z pásky si vymotá nějaké šaty, ale používají jiný pásky. Takže můžu být na to určitým způsobem hrdý. Já myslím, že to je důkaz, že jste teprve předběhl dobu. Ono to určitě přijde. Já zároveň jako účastník Stardance v roce 2019 si dobře vzpomínám, že vy jste podle všeho měl původně být součástí našeho ansámblu. Ano, ano, já jsem byl vybraný a už jsem byl před podpisem smlouvy. Vy to berete do úplně jiného rozměru. Myslím, že se to teda samozřejmě vyprodá, protože my prodáváme jenom 4000 stupenek. Já byl Severní Koreji, já byl v Jižní Koreji, v Číně. Jsem v já jsem byl v Severní Koreji, no. Kolika takhle kuriozních destinací jste vystupoval? Potkáváte tvůrce ze sociálních sítí, mm. Jaký je pro vás tenhle svět? Ale taky je mi 65 let, tak pojďme si taky odpočinout, jo? Japonsko. Ano. Tam jsme nedávno zmizeli v podobnou dobu. Ano, ano. Vy ale, mi někdo prostě. Ale no, už <laughs> jak ty do té kuchyně a ten bret mi jsem vám upřímně nejlepší rozhod, co jsem kdy dělal. Další zajímavý témata najdete právě na herohero.co lomeno kovy. Je to takový poděkování vám všem, co tam tuhle tu tvorbu podporujete. Já asi v životě nezažiju důležitějšího hosta pro mé dětské já než kterým byl Michal Nesvadba. Díky, že koukáte, díky, že podporujete. A ahoj.